70 na 54, samozřejmě čas první fáze, to znamená, že dvojice má na svém kontě 5 trestních bodů. Falko 16 a Tereza Kvízová po 12 startujících dvojicích. Dvojice reprezentuje stájící kápřední lota. Tereza Kvízová jsou přesnou a velmi rychlou dvojicí, který přišel 27,16 sekundy, což je řadí na první místo průběžného pořadí. A to je hozená rukavice pro další a vybíjí se mi baterka. Don Carlos a Ludmila Dovej.